Napsali jsme grant, v rámci kterého proběhlo divadelní představení, knížka se vydala, probíhá výstava a tady tato přednáška. Takže těmto dvěma sponzorům nebo finančníkům moc děkujeme, ceníme si, že nám ty peníze byly dány k dispozici a byli jsme, těch žádostí bylo hrozně moc a byli jsme označeni jako jedni z nejlepších, co mají vypracovaný projekt. Že jsme za to rádi. Já bych chtěl poděkovat hlavně Vladimíru Korovskému. Chtěl bych poděkovat i jeho paní Miroslavě, která je mezi námi, atmosféra, takže za to vám dvěma moc děkuji. Dále bychom chtěli poděkovat panu inženýru Františku Orságovi, se kterým spolupracujeme už 5 let, co jsem tady, který vede galerii Marie Korovské, zachránil ten domeček, vede tam tuto galerii s pravidelnými komentovanými prohlídkami a spolupracuje s námi na různých výstavách. Celý ten projekt vlastně nese pojmenování Marie Korovská zakřikovaná básnířka. My jsme to tak sválně nazvali, to si právě vysvětlíme na této přednášce. Proč zakřikovaná a proč básnířka? Protože my Marii Korovskou známe hlavně jako autorku úžasných velkoformátových vlastně kreseb a maleb. I v umělecko-historickém bádání a ve sběratelských kruzích je známa převážně jako výtvarnice, jako malířka a kreslířka, a to z toho důvodu, že už za jejího života byla prezentována hlavně tato část její tvorby. A ona byla neskutečně plodná, neskutečně veliká experimentátorka. Takže my Marii Korovskou známe v tomto kontextu jako autorkou těchto úžasných kompozic i takových jednoduchých velkých sololitových maleb, na které používala emailové barvy, což je vlastně barva určená na kov. Oni mají pak takový lesk, takže se lesknou, svítí ta barva, takže to jsou vlastně její, nebo ta pravá věc, to je takový symbol samotné Marie Korovské, kde zobrazila všechny ty symboly, které procházejí celou její tvorbu, takže vidíte tam její nejčastější motiv oka. Jsou tam ryby jako symbol svobody, je tam ruka jako symbol člověka, práce, je tam motýl, makový květ, jo, jako symbol přírody. A tady tyto motivy ona neustále varírovala a ty oči skutečně prostupují úplně celým jejím dílem. A byla teda schopna vytvořit tady tyto kompozice, řekněme, z jednoduchých symbolů, ale pak zároveň byla schopna i vytvořit tady takovýto malby, kresby na papíře, které jsou nesmírně detailní. Jo, je to až jakási mozaika se skládala vlastně z jednotlivých jakoby dekorativních záležitostí, je to naplněno barvou a zároveň se musíte zadívat do toho obrazu, musíte to celé prozkoumat, abyste pochopili nebo si všimli, že tam jsou nějaké tváře, že tam jsou nějaké profily, že tam jsou nějaké bytosti, které jsou složené, nebo které, o kterých nevíte, jestli to jsou lidské nebo třeba zvířecí a to z toho vlastně z té její fantazie ona čerpala úplně nejvíce, ale úžasné je, já jsem s vámi vybral tyto dvě ukázky, abyste viděli ten kontrast mezi tou jednoduchostí, lapidárností a zároveň tou složitou polohou, kterou vlastně zobrazovala ve svých dílech. A zároveň my známe Marii Korovskou i jako brilantní kreslířku, kde pracuje s černou a s bílou barvou. Jsou to tužové kresby, až takové satirické, kritické kompozice, které ještě vlastně doprovázela různými nápisy nebo různými básněmi. To si ostatně řekneme za chvíli. A Korovská byla nadšená, ještě teda k těm kresbám jsem vybral tady tuto ukázku, zase abyste viděli tu jednoduchou polohu té jednoduché kresby, suverénní naprosto, a pak zároveň tady ty neskutečně složité kompozice, kde zase musíte hledat, zkoumat ten obraz, hledat jednotlivé motivy, jo. Pak tam, tady tato kompozice se jmenuje Narozeniny mého slunce, slunce to je další její motiv, který prostupuje i tu poetickou, i tu výtvarnou stránku.
mají ty věci prostě neskutečnou sílu a myslím si, že mezi těmi neprofesionálními tvůrci Vánkorovská skutečně takové solitární postavení. Mimo kresby dělala také koláže. Tím je zase vzácná v té neprofesionální tvorbě v oblasti naivismu nebo toho artry, kam se dneska spíše řadí. Jsou to koláže, kdy pracuje tím způsobem, nebo pracovala tím způsobem, že vystřihala jednotlivé motivy, jakoby udělané, které pouze obstřihla, ale pak zároveň využívá barevného podkladu a z něj ona si vystříhá ty motivy a stvoří je. Pak to třeba zkombinuje s kolorovanou malbou a s kolorovanou malbou, stužovou kresbou, pardon, s kolorovanou tužovou kresbou a nebo s fixama. Fixy byly další její oblíbená výtvarná technika, zvlášť ke konci života. Jak si pak budete prohlížet ještě jednou tu výstavu dole, tak dojdete až úplně nakonec pranýře, uvidíte stěnu, kde jsou její fixové kresby, obraz, text, kde z textu udělala v podstatě obraz a jsou to poslední její práce, které zapůjčil pan Orsák, on je i vybral a oni pochází z doby 8-7 měsíců před její smrtí, takže ta výstava končí symbolicky těmi posledními věcmi. Takže tu máme koláže, které jsou formou těch vystříhaných míst, buď to vytvořila jakoby motiv, a nebo těmi vystříhávanými kolážovými kousky zdobí tu perokresbu. Korovská byla natolik posedlá tou výtvarnou tvorbou, že zdobila i předměty, které ji obklopovaly. Já jsem tady vybral ukázky, které pan Orsák prezentuje, nebo má je vystavené v galerii Marie Korovské, takže je to no a úplně asi nejznámější dílo Marie Korovské, které, když si Korovskou vy googlíte na internetu, tak na vás vyskočil tady tyto oči, které má ve sbírkách Muzeum umění v Olomouci. A je to dílo, které Korovskou prezentovalo na obrovské výstavě, kterou Muzeum umění v Olomouci realizovalo na přelomu roku 2012-13, jmenovala se ta výstava u Tiziana Povarhola a byla to vlastně prezentace nejvýznamnějších děl, které Olomoucké muzeum umění má. A oni tam vybrali Korovskou a vybrali tady toto dílo, dokonce bylo otisklé i v tom katalogu tlustým, které k tomu vydali, takže je to skutečně takzvané signifikantní dílo Marie Korovské, že ji zastupuje. Takže to jsou ty oči, jsou v podstatě malovány na dvířka z kredence, jo? Kuchyňský kredenc, který měl toto zavírání a je dochovaná úžasná fotografie, kde je Marie Korovská se svým synem Vladimírem. On to fotil tím, že nastavil samospoušť. Je z 80. let 20. století. Konfizovala, když se na to koukáte, ten dům má výraz, že těmi oči kouká na vás. Pan Herinek z Olomouce mi poslal tady tuto fotografii, která vznikla při jeho návštěvě, když přijeli za Marií Korovskou se svou manželkou, se synem sem do Limařova za Marií Korovskou. A na té fotce vidíte věc, která už dneska neexistuje vpravo a je to vlastně pařez nebo kmen s trčícími kořeny, které oni vykopali na té zahradě, no a Korovská to nenechala rozřezat a spálit, ale pomalovala to. Jo, udělala z toho objekt. Zároveň Korovská není jenom malířka, kreslířka, můžeme říct objektová umělkyně, ale je také do jisté míry sochařka, protože ona vytvářela i tyto modulitové sošky drobné, kterých údajně byly plné krabice, ale do dnešních dnů se dochovalo vlastně pouhé torzo. Vlevo máte věci, které zase pan Orsák prezentuje v galerii. Podmalba, to znamená malba na skle. Ona dělala i malby na skle, což je technika lidových tvůrců z 19. století. Pro její podmalby jsou typické, že jsou v černobílé barevnosti. A netvoří to jenom ta obrazová stránka, jo, to tam nevidíte, ale tvoří to i nějaký text, jo, zase je tam nějaká báseň napsaná. Dokonce si zahrála i na malířku, když to přeženu, nástěnných maleb, protože
v galerii Marie Korovské je dochovaná tato místnost, je to v zadní části toho domku, která rodině sloužila jako koupelna a Marie Korovská tam pokryla náběhy té klenby v takovým rozklinným dekorem. Ta malba pokračovala ještě dál, bylo tam slunce namalované, to už do dnešních dnů není dochované, ale pan Ursák se zasadil o to, aby to v co největší míře bylo dochováno. Takže není se čemu divit, že byla zahrnuta do velké kapitoly Aleny Nádvorníkové o neprofesionálních tvůrcích, o arbery umělcích, do devíti dílných dějin českého výtvarného umění. To má 9 svazků, začíná to pravěkem, končí to rokem 2001, mám pocit. A Korovská v 6. díle, v prvním svazku, protože vždycky ten díl až na jeden případ má 2 svazky, jo? Proto říkám 9 svazkové dějiny českého výtvarného umění. Korovská je tam reflektovaná a ještě tam je reprezentovaná vlastně reprodukcí svého obrazu mezi všemi těmi tvůrci. Myslím si, že po právu je to jedna z nejvýznamnějších osobností, kterou máme tady v Rýmařově. Takže dosud jsme se bavili o té výtvarné stránce, ale ta její básnická tvorba se do jisté míry opomíjela, vědělo se, že teda píše i nějaké básně, ale nikdy v podstatě nebyly publikovány v nějakém větším rozsahu, nepádalo až na jednu studii, kterou dělal pan doktor Martínek, ale Korovská psala denně, to si ukážem za chvíli, psala denně a ještě k těm textům vytvářela své ilustrace, takže v podstatě byla i ilustrátorka. Jo? Tady vidíte, kolik Korovská má podob, kolik má vlastně poloh v té své tvorbě. Narodila se 21. ledna 1912 v Korytné u Uherského Brodu, což je vlastně jich Moravě, Slovácko, je to oblast Slovácka, kam se narodila a zemřela teda 12. listopadu 1992 tady v Rýmařově, v Rýmařovské nemocnici. Korytná to byla vesnice, ke které se často vrací ve své poezii, ve svém díle. Je to taková táhlá, dlouhá vesnice v poměrně hornatém kraji, takže ten život tam nebyl vůbec jednoduchý. Obyvatelé byli odkázáni hlavně k hospodaření, měli pole, na kterých vlastně dřeli. A Korovská, přestože to období toho jejího dětství a dospívání se Korytné, než se přestěhovala do Rýmařova, nebylo vůbec šťastné, tak ona vlastně o něm se zmiňuje často ve svém básnickém díle. A ty dny jejího dětství nebyly vůbec šťastné. Ona dokonce napsala v jedné z básní: narodila jsem se ze dnů bolestných, z vepřovic těch udělaných cihel si postavili tady takovouto chaloupku, která měla jednu místnost a jednu malou kuchyň a tam teda prožila zhruba 10 let, to období po svatbě 1935 až 1946, než odešla do Rýmařova. Velmi často se divila, jako ona, Marie Korovská, jak život i v bídě letí. Tam v chaloupce té zrodila i troje svoje děti. Tady je zobrazí jako stromy, když to tady už z nich dělá stromy bytosti. Jo? Vidíte, že ty stromy mají tváře. A je tam teda ta chaloupka, a že takhle ona dokázala pracovat. A ona zobrazila také svého otce se svojí maminkou, napsala úžasnou sbírku Ozvěna vlastní krve, kde každému členu své rodiny věnovala dlouhou báseň, kde v podstatě říká jejich osud, jejich životní osud. A každou tu báseň zahajuje tady tato ilustrace, tady vlastně tyto symbolické portréty. Takhle zobrazila otce, takhle zobrazila matku. Otec se jmenoval Antonín, matka Kateřina, seznámili se v roce 1900 ve Vídni a nastěhovali se poté spolu do Korytné, do domku,
její matky a tam vlastně tam začali. Vpravo zobrazila sama sebe, to je v podstatě její autoportrét, i když zase symbolický, stylizovaný, a vlevo jsem s vámi vybral svého jejího bratra Antonína, protože oni byli dvojčata. Kurovská pro ní měl Antonín samozřejmě jako to dvojče výrazný nebo významný, velký význam, protože ona často se třeba na svých kresbách podepisovala jako, ona je Marie, ale podepisovala se jako třeba Marie Antonína. Zkoušela zobrazit i sama sebe. Pro Marii Kurovskou byl zásadní zlom v roce 1935. Těch rodičů, tak ona věděla, že se o ní nemůže postarat, že Marie Kurovská potřebuje mít manžela, proto se rozhodla pro toto řešení. A já jsem ještě nezmínil to, že Marie Kurovská jako dítě si popálila pravou ruku, kterou nemohla s ní vlastně psát, manipulovat, protože takhle nosila u sebe, takže byla odkázaná na levou, všechno musela dělat levou, musela se s ní naučit. Takže i ty lidé na vesnici na ní hleděli jako na nějakého mrzáka, takže z Marie Kurovské se stala Marie Pětíková, tak se Marie Kurovská rozhodla v rámci té propagandy, která v té době poválečné vlastně sílila, a to zabydlování pohraničí, tak Marie Kurovská se rozhodla, že půjde do této oblasti, do Rýmařova, že tady si zařídí práci a zařídí tady podnájem. Do pohraničí byla má cesta, byl první duben a padal sníh. Odsunem museli jít Němci z města, tak smutno bylo na ulicích. Do továrny jsem nastoupila, můj život nebyl bez rány, na domku po Němcích jsem lopotila jako ten žebrák ze drany. Jeli a pak se přestěhovali do domku na Mlýnské ulici, ze kterého dneska už je ta galerie Marie Kurovská, tam žili, tam vlastně dožila až do toho roku 92. A já už jsem říkal, že měla tři děti, já vám je tady ukážu na starých fotografiích z 60. let a ze 70. let. Jako první se narodil Vladimír, tady, poté Jiřina a nakonec Stanislav. Měla dva syny, jednu dceru, na té právě fotografii je pak se svým vnoučetem právě před tím domkem. Ta levá fotografie je ze zahrady toho domečka na Mlýnské ulici. Tak a teď bychom se měli dostat pomalu k té poezii, protože Marie Kurovská pracovala v textilní fabrice, ale zároveň už odmala v sobě cítila určitou potřebu se vyjadřovat nějakým uměleckým způsobem. A já si myslím, že jí symbolizuje tento výstižný verš, já dávám duši svou poezii. Protože Kurovská, přestože, jak jsme si řekli, je vnímaná hlavně jako výtvarná umělkyně, tak ona byla bytostnou básnířkou. A to nejen tím, že básně začala psát vůbec jako první z té svojí tvorby, ale ta poezie prostupovala celým jejím dílem i potom tím výtvarným. Takže nebylo to jenom slovo, ta poezie pak vplula i do té výtvarné stránky. A Marie Kurovská, když hledáme ty vlivy, které ji mohly ovlivnit v tom, že se vůbec dala do psaní básně a do výtvarné tvorby, tak víme, že jako dítě znala nebo ráda poslouchala balady Karla Jaromíra Erbena z Kytice, které jim předčítal jejich otec. Píše také o tom, že její bratři byli učitelem odměnění tím, že učitel jim dal knihy s ilustracemi o egyptské nebo starozákonní kultuře, takže ty knížky si prohlíželi, vnímala jak slovo, tak vnímala i ten obraz, vymýšlela si příběhy a hrála to těm svým sourozencům, takže už tady vidíme jakousi potřebu vymýšlet si, říkat příběhy a něco teda vytvářet z vlastní fantazie. A ona už od dětství byla nesmírně vnímavá, nesmírně citlivá, a když se jí potom stal ten úraz tou pravou rukou, tak paradoxně se stala velice uzavřenou. Tím, jak na ní všichni koukali, jak si ji prohlíželi s tou rukou a tak dál,
v té rodině taky byla vnímána, jak jsem říkal, jako ten člověk s handicapem, který jim stěžuje v podstatě ten život, takže ona se stala velice uzavřenou, ale zároveň v ní bujel ten svět prostě těch myšlenek, té fantazie. Já ráda jsem měla poezii. A jednou se mi stalo, když se doma do sešitu psalo, že povolila jsem si uzdu vymyšleným větám. Mohutné duby šelestily. Byla to věta troufala. Kdes tuhle větu opsala? Kantor si na mne vzkřik. Jo? A toto je prostě prvotní okouzlení tím slovem, kdy z ní něco vlastně vyšlo. Ona sama byla určitě překvapená, okouzlilo jí to, chtěla se tím pochlubit, byla to pravděpodobně nějaká slohová práce, kterou měli číst vlastně ve škole a byla v podstatě obviněna tou autoritou v tom věku nejvyšší učitelem, jo, že to někde obsala z nějaké knížky, v podstatě byla označena za plagiátora. Takže i když jsem se někdy spíš cítila jako zakřikovaný básník. Jo. A mám pro vás i nachystanou citaci z jejich básní, kde píše podnik Brokát, textilka, a Marie Korovská tam byla zahrnuta jako přispěvatelka tady svými pracemi. A tam ona vlastně poprvé vůbec ve svém životě veřejně obtiskla svou poezii. Vpravo dole práce volá, nebo vlevo článek zkušenosti z náboru žen do práce. Samozřejmě to byly tendenční dobové texty, které byly svým způsobem prorežimní, ale pokud o Korovské víme víc, tak chápem, že to nebyla žádná úlitba režimu, ale že to bylo pro ní takové malé vítězství, že konečně mohla veřejně promluvit, konečně mohla napsat text, veřejně ho publikovat. A ona byla dokonce i v tom redakčním kolektivu, který se podílel na výrobě těch novin. Takže to pro ní bylo nesmírné vítězství. Konečně mohla psát, konečně teda byla uznána. Takže to je prvotní vlastně vypublikování svých prací Marie Korovské. V roce 1954 vyšel sborník Ještě lepší bude, repertoárový sborník pro soubory lidové tvořivosti, kde vlastně přispívali lidé, laici, pracující, kteří se zabývali nějakou svou volnou tvorbou. A Marie Korovská tam zaslala, pravděpodobně ona sama, tam zaslala svou báseň, nebo kdo ví, Kdybych byla Vlaštovičkou. A je zajímavé, že v té básnické tvorbě ona od počátku vystupuje jako Marie Bědíková oproti výtvarné tvorbě, kterou od počátku signuje Korovská. Jo, to je rozdíl, ten za chvíli si to ukážem. A ta báseň je o jakési touze po svobodě. Ten poslední verš píše tam, kdybych byla Vlaštovičkou, čítala bych hvězdičky, potěšit bych chtěla písničkou svět celičky. Řekla lidu, přijde den, budeš všude svoboden. Jo, ta svoboda, to, co ona vlastně cítila, že jí není dáno. Jmenuje se Magdalény 8, je to takový malinký svazeček, který je i dole na výstavě. Zlepený listy, psaný rukou, perem, Marií Pětíkovou, je datovaný krásně rokem 1955 a jmenuje se Magdalény 8, kdy Marie Korovská se stylizuje do postavy Magdalény a zase hned úvodní strofa vám vlastně řekne, jaká je Magdička, jaká je Marie Korovská. Žila jednou maličká siroteček Magdička. Dětství měla ve smutku, v utrpení, v zármutku. Jo, to prostě píše o sobě. A ta sbírka je nesmírně důležitá, protože ona v ní Korovská popisuje cukrovarnickou kampaň ve Francii, kam se vydala se svým otcem. Otec byl v té době takovým šéfem, sestavil partu dělníků chlapů a ti odjeli do Francie na cukrovarnickou kampaň a ona tam odjela jako mladá dívka, tam odjela s nimi, aby jim vařila, aby jim prala těm chlapům a je to zase velice drsná výpověď o tom, jak to tam prožívala mezi těmi chlapy, kteří prostě byli opilí a tak dál, takže za chvíli si vysvětlíme, co ta poezie pro ní znamenala. V té básnické tvorbě, ještě furt jsme v době, kdy
Marie Gorovská nemaluje, nekreslí, jo? Pouze si píše básně. Zlom nastal v roce 1960, kdy napsala do Československého rozhlasu do Prahy, jestli by jí nezaslali nějaký psací stroj, že je básnířka, že chce psát básně a potřebovala by ten stroj pro svou činnost. A oni ji skutečně vyslechli, udělali výzvu a nějaká paní Zvárová z Prahy poslala Československému rozhlasu repasovaný opravený stroj a ten stroj zaslal Marii Gorovské. A to je nesmírně důležitý mezník, protože od této chvíle Gorovská začíná psát básně na stroji a začíná psát téměř každý den. A ta dobová fotografie z 60. let krásně dokumentuje, jak to probíhalo. Jo? Stroj, v něm je zasunutý list, na něm, ono to nejde vidět, protože je to přesvětlené, ale kdybyste viděli originál, tak tam skutečně jsou nacupaná nějaká písmenka. A tady vpravo jsou odložené listy. Marie Gorovská psala, ty listy odkládala na sebe, vytvářela postupně takové špalíky popsaných listů a syn Vladimír od konce 60. let dělal to, že vždycky ten svazek, tu plánovanou sbírku té své matky vzal, odvezl to do Bruntálu a nechal to tam v knihvazačství svázat do červených desek se zlatými nápisy. A to jsou ty svazky, které vlastně vidíte dole na výstavě. On nám pro ten výbor poskytl asi do 30 svazků, ale údajně těchto svazků bylo kolem 90. Takže ona byla neskutečně plodná básnířka a jak uvidíme, nebo jak už víme, tak i výtvarnice. A zase ta pravá fotografie jí zobrazuje, jak se sklání nad psacím strojem a jak píše ty básně. To je v roce 1960 a za 4 roky začíná malovat. Je jí 52 let a rozhodne se, že začne tvořit výtvarná díla. A údajně to proběhlo tak, že syn Vladimír dovezl z Prahy malý katalog z výstavy naivní umění v Československu, která v té době v Praze probíhala, a ukázal to té své matce. Marie Gorovská si to prohlídla a údajně měla prohodit, to bych taky dokázala, takovéto obrázky namalovat. A začala prostě od toho momentu malovat. A jak jsme si říkali, své první, nebo ty básně podepisovala tím příjmením Větíková, ale výtvarné práce od prvopočátku, přestože ten její manžel ještě žil, ještě 9 let žil, tak podepisovala Gorovská svým rodným příjmením. Jo? Naprosto suverénně. A vidíte, toto je jedna z jejich prvních prací. Můžeme říct si konkrétnější věc, jo? Já si myslím, že to je její autoportrét. Pro ní je typické, že to slovo prochází i tou výtvarnou, tím výtvarným dílem. Protože ona často do kreze psala třeba básně, nebo do koláží vždycky napsala nějakou malou básničku, nějaký aforismus. Vždycky to slovo pro ní bylo důležité, ale většinou teda, co se týče těch věcí na papíře, ty velké sololity, kde malovala štětcem v těch velkých plochách epajlu, tak tam to slovo se příliš jako nedostalo, tam se příliš neobjevuje. Zásadní mezník v jejím životě je rok 1974, kdy její manžel umřel, a z Marie Pětíkové se znovu stala Marie Gorovská, a to oficiálním návratem k jejímu příjmení. Vlastně nebývalého výbuchu tvůrčí energie začala o to víc ještě psát, o to víc malovat. Dokonce napsala i hned po manželově smrti napsala tuto sbírku, která je snad nejosobnější výpovědí z toho nešťastného manželství. Jedna z nejvýznamnějších výstav proběhla v divadle hudby v Olomouci, na které se podílela Alena Návodníková. Tady máte reprodukci katalogu, kde se reflektovala i ta její literární činnost. Jo? Poezie v obrazech Marie Gorovské, ale i to, že do toho katalogu se dostala její poezie. A Pavel Konečný, sběratel naivistů,
mi poskytl tuto fotografii z té doby, kdy Marie Korovská z Římařova zajela na výstavu do Olomouce. Dnes je rok 1981, kdy Československý rozhlas Ostrava odvysílal rozhlasové pásmo Stařenka Korovská, neznámý hlas srdce, které vytvořil Jan Slavutínek, a pan Slavutínek je mezi námi, takže já ho tady vítám. Nepostradatelný zdroj informací tady toto pásmo, protože pan Slavutínek natočil s Marií Korovskou jednak sama říká básně, jednak vlastně povídá o svém životě, o své tvorbě, takže když to čtete, dozvíte se neskutečně moc informací. No a pár básní v té době bylo otisknuto třeba v časopise v novinách Tvorba, nebo v roce, tam máte reprodukci, ten obraz v pravostím okrem, tak ten je v pařížských sbírkách. Ona údajně nebyla příliš mluvná, syn Vladimír o ní vykládá, že byla taková svinka, že moc nemluvila, ale všechno se odehrávalo v jejich očích. A ta poezie jí vlastně umožňovala to, že to ze sebe může všechno vypsat. Poezie moje byla smutná, však nutná, byla mojí duše zpověď, protože mne srdce bolilo. A ona sama si to uvědomovala, že ta plodná půda pro tu poezii je právě ten neradostný osud, ten neradostný život, který vedla. Napsala, řekla bych, že mé životní utrpení stejně bylo očistcem z pekla i cestou k mému uměleckému cíli, ale ten smutek zůstává jen plodnou půdou, aby má díla se mohla tady rodit pro nesmrtelnost času. Ona psala to neradostné, ale psala samozřejmě i o tom dobrém, ale na obrazech najdeme ten její okouzlující svět, který visel všude po celé její chaloupce. Jo, ten svět, ve kterém ona chtěla žít, který byl vlastně osudem nedopřán, tak ten aspoň vytvořila kolem sebe, ale i pro lidi, pro nás. Protože aby ta tvůrčí lásky síla z obrazu hosty osvěžila. A my víme, že Marie Korovská ráda přijímala ve své chaloupce lidi, že návštěvníky, že jim ukazovala, provázela je tím domečkem, ukazovala jim ty obrazy. Takže zase unikátní fotografie. Ta levá je návštěva Jarušky Slavičínské, paní učitelky z gymnázia, mojí třídní, která je taky mezi námi. Takže tady na té levé fotografii s kamarádkou Anou Šubrtovou, jestli se nepletu. Evou Šubrtovou. A vidíme tam, že Marie Korovská nechává ty návštěvníky podepisovat se do této upomínkové knihy. Za Marie Korovskou do její chaloupky chodili i školní třídy v rámci prohlídek. Výstav proběhlo daleko více. A i my v posledních letech jsme se snažili Marie Korovskou o ní bádat, o ní publikovat, takže tady jsou poslední věci, které během 5 let se nám podařilo udělat, sborníky, katalogy k výstavám, na kterých jsme spolupracovali jak s panem inženýrem Orsákem z galerie Marie Korovské, který zapůjčoval ta díla, podílel se na těch výstavách, tak s naším partnerským městem v Opoli s polskými vlastně kolegy, kteří jsme spojili a udělali jsme takové kolektivní výstavy na jivistu, ale i formou článku. A dneska pokřtíme tady tuto knížku. Bude to vůbec první vypublikovaná poezie Marie Korovské a my bychom chtěli, aby ten výbor z básní Marie Korovské měl 4 díly. Dneska pokřtíme pohádky. A pokud všechno bude, pokud budeme mít cíly, pokud budou granty, v rámci kterých to budeme moc zaplatit, tak bychom chtěli, aby ten výbor měl tyto 4 svazky. První pohádky, ty už jsou tady, druhý svazek by měl obsahovat její sci-fi, texty, sci-fi záležitosti, kde píše o kosmu, o vesmíru. Zároveň si často zapisovala sny, takže to by měl být ten druhý. Třetí by měl obsahovat liriku, aforismy, přírodní lirické básně, písně a drobné verše. No a ten poslední by měl být autobiografický, kde by právě byly ty její zásadní věci, kde píše o svém životě,
o své rodině a ze kterých vlastně hlavně čerpáme v poznání osobnosti paní Marie Gurovské. Takže tento výbor by měl do budoucna prezentovat Marii Gurovskou jako básnířku osobitou vedle Galerie Marie Gurovské pana Orsága, která doufám bude fungovat co nejdéle a bude takovou trvalou prezentací toho jejího výtvarného odkazu. Protože teprve pak, kdy Gurovská bude, její básně se dostanou vlastně do povědomí, i ta díla budou se dělat výstavy, tak teprve pak se vyplní slova Marie Gurovské, kde píše: jaká jsem v cestě za uměním, snad v budoucnosti povíme obrazy, svobodné a volné, stejně jako můj verš. Takže to je k této části. Já bych teď chtěl přivítat vedle mě Zdenku Přikrylovou Nesetovou, která se výrazným podílem podílela jednak na tom vydání těch básní, ale ona za Marii Gurovskou stojí už déle, protože v 90. letech, když se dozvěděla o Marii Gurovské, ona vám to pak asi poví i sama, ale jenom zmíním, že jí věnovala seminární práci a uvědomila si, že na Marii Gurovskou Rýmařov značně zapomněl, že už málo kdo si na ní vzpomíná, málo kdo o ní ví, co byla za umělkyni. Takže stojí u prvních článků tady v Rýmařově, v Rýmařovském horizontu, napsala jich 5 nebo 6, mám pocit, studií i s reprodukcemi jejich prací, i s citovanými jejími básněmi. A založila tady v Rýmařově, nebo je hlavní iniciátorkou literární a výtvarné soutěže Marie Gurovské, která měla 3 kategorie: poezie, próza, ilustrace. To byla celorepubliková záležitost. Uskutečnilo se 6 ročníků a stály také u prvních výstav spolu s panem Orságem, který začal galerii opravovat. A první výstavu tady v galerii Octopus pod názvem Marie Gurovská známá i neznámá zahajoval magistr Štanco, který učí na gymnáziu, bohemista, kterému také děkujeme, protože jsme s ním spousta věcí konzultovali, a tu druhou výstavu tady v těchto prostorách pak zahajovala sama Zdenka. Dobrý večer. Já už vás nechci moc zdržovat, že bych tady stejně tak dlouho přednášela jako Michal, protože on řekl stejně úplně všechno to důležité. A jestli můžu se sednout. S Marií Gurovskou jsem se setkala díky zmíněnému Liborovi Martínkovi na vysoké škole, když mi, jakmile zjistil, že jsem z Rýmařova, zadal seminární práci na téma Marie Gurovská a její básně. Udělal to z toho důvodu, že krátce předtím sám o ní psal, takže určitě chtěl i, aby se prezentovala nějak jeho poměrně průlomová práce. Můj úkol byl ten seznámit se, teda dostat se k synovi Marie Gurovské Vladimirovi, což se mi podařilo. Pak jsme po té seminární práci ještě mnoho let byli v kontaktu. A pak, když jsem nastoupila tady v místním 14. deníku, tak hned v tom, myslím, prvním roce, co jsem tam byla zatím ještě jenom jako elevka, tak jsem si říkala, že by bylo dobré připomenout tu autorku veřejně tady v Rýmařově, takže to vznikl ten první článek. Už tehdy se mi podařilo aspoň nahlédnout do těch svazků strojopisných, a musím říct, že mě to překvapilo ze dvou důvodů. Marie Gurovská mě překvapila tím, jak bohatý slovník měla, jakou fantazii dokázala v těch verších ukázat, ale zároveň mě zarazilo, jak moc chyb tam bylo. Protože samozřejmě byla to autorka incitní, ale ještě jsem neměla zkušenost s žádným incitním textem, takže ten menší šok tam byl.
A už tehdy mě napadlo, že by bylo určitě fajn, kdyby se ty její básně daly publikovat knižně. Ale k tomu vlastně vedla strašně dlouhá cesta, skoro 20 let to trvalo. Muselo se stát strašně moc jiných věcí. Proběhly výstavy, vznikla galerie, publikovali jsme různé články a hlavně k synovi Marie Koduské se po mně teda dostal i Michal a získal si mnohem větší důvěru, protože pan Koduský svěřil ty svazky tak, že mohl opravdu všechny, nebo aspoň ty, které mu svěřil, těch téměř 30 projít a najednou se ukázalo, jak obrovské to dílo vedle toho obrovského výtvarného je i slovesné. Takže muzeum, už se o tom uvažovalo určitě delší dobu, ale letos se podařilo získat ten grant a mě těší jenom to, že jsem mohla u toho být a aspoň trochu pomoct, protože hlavní výběr byl na Michalovi. On měl ten přístup k těm svazkům. Teď asi jste si už všimli na některých těch ukázkách, které Michal zpracoval. On tam zachoval některé ty jazykové prvky, které jsou pro Kodovskou typické, takže jste tam možná narazili, že vás třeba taky zarazilo nějaké další dlouhé i tam, kde nemá být a podobně. Musím říct, že až budete listovat tou knížkou, tak i když víte, že to je autorka inzitní, tak vás to stejně překvapí. Inzitní, jenom abych to možná trochu vysvětlila, vychází to z latinského institutu, což se používá v archeologii, ale v té podobě toho přívlastku inzitní se ten pojem využívá i pro různé druhy umění, včetně výtvarného a slovesného. Našla jsem takovou definici v časopise Naše řeč, kde vysvětluje Josef Šimandl, že in situ znamená na svém přirozeném místě. Znamená to teda na místě, ale myslí si tímto na svém přirozeném. A označují se tak metody výzkumu, které se zaměřují na nálezy v jejich přirozeném místě, protože bez ztráty relevantních kvalit jsou od něho neoddělitelné. To znamená, že kdybyste ten předmět přemístili, tak už ztratí nějakou vypovídací hodnotu. A z toho důvodu i my jsme přistupovali k těm textům tak, že jsme je nechtěli zbavit té jazykové specifičnosti, protože bychom jim vlastně ublížili, oni by ztratili tu relevantní kvalitu. Přestali by to být texty inzitní básničky, laické, neškolené, spontánní básničky a vypadalo by to jako, že Marie Koduská byl úplně někdo jiný. Takže samozřejmě jsme k tomu přistupovali s velkou pokorou a snahou zachovat ty texty co nejvíc autentický. Na druhou stranu nebylo možné je otisknout tak, jak jsou. Protože při každém psaní vznikly i chyby, které tam ale autorka by zřejmě nechtěla. To víme z toho důvodu, že sama do těch svých textů, že se k ním vracela a sama si v nich rukou vyznačovala opravy. To znamená, že jí záleželo na tom, aby ten text byl co nejlepší. I když si byla vědoma toho, že samozřejmě nemá vzdělání a neovládá normu platnou, pravopisnou. Byla si toho vědoma, dokonce to myslím, někdy sama píše. Ale to ji neodrazuje od toho, aby tvořila. A právě proto tam ty zvláštnosti musí zůstat, ale neměly by tam zůstat například překlepy. To znamená, že tím, jak ona byla vlastně odkázaná jenom na jednu ruku, na levou, i při tom psaní na tom stroji se mohlo stát, že prostě ta ruka nebyla tak šikovná a autorka se překlepla, třeba napsala dvakrát jedno písmeno stejné, jo? Nebo tam nějaké nedocvakla, takže tam chybí. A poznáte, že to není schválně. Takže jenom v těchto místech jsme se teda rozhodli ten text jakoby opravit. A
nechci teďka úplně podrobně vám vysvětlovat, co jsme všechno udělali a co ne, ale udělali jsme to proto, že jsme vytvářeli, připravovali čtenářské vydání. To znamená, že musíme brát ohled i na to, že ty texty nebude číst literární vědec, ale běžný čtenář. A my nechceme mu stížit to čtení, nechceme ho odradit od toho čtení, nechceme mu třeba znemožnit. Takže jsme se snažili tady toto vyvážit co nejvíc. Udělali jsme si takový, při tom čtení všech těch textů, ten základní výběr je teda Michalův. Michal to všechno přepsal, protože takhle v té strojopisné podobě bychom to samozřejmě vydat nemohli. Takže všechno přepsal do počítače, pak jsme to podle těch originálů verš po verši znova kontrolovali. A pak jsme se zaměřili na určité jazykové fenomény a rozhodovali jsme se, co ponechat bez úpravy a co změnit. S tím, že chceme změnit úplně minimum, jenom to nejnutnější. Vytvořili jsme si takový manuál. Jenom to nachystáme. Já bych jenom zmínil ještě asi na úplný závěr, že až obdržíte ty knížky a až to začnete číst a začnete se třeba zajímat o osudu Marie Korovské, tak a lidé, kteří ji nějakým způsobem znají, její tvorbu nebo to, že tady byla, tak budete neskutečně překvapení. Marie Korovská neustále překvapuje. Vždycky cokoliv se vám dostane nového do ruky, tak jste překvapení, že toto je ona, že toto vytvořila, že toto po ní tady zůstalo. A takový ten obraz, který byl budován, že Marie Korovská, že to byla obyčejná žena, dělnice, která si tam ve volném čase v invalidním důchodu malovala a psala, prostě musí být rozbořený, protože ona vůbec naivní nebo hloupá, lehkovážná nebyla, protože to dílo je neskutečně bohaté a překvapí vás i v těch textech, že tam píše o Picassovi, že píše o Karlu Havlíčku Borovském, že píše o Boženě Němcové, že ví, kdo to byl celník Rousseau. Jo? Ona všechny ty vlivy z časopisů, z televize, se synem chodili neustále do kina. Vladimír ji vozil třeba časopisy, knížky, které si prohlížela, neustále třeba spolu debatovali. Toto ona všechno do sebe absorbovala a pak to vlastně ze sebe vydávala právě do toho díla. Takže doufáme, že budete milé překvapení. Takže my ještě jednou moc děkujeme za pozornost. A nyní jdeme s tím, ale musíme ještě chvilinku, ale my to tady zatím nachystáme, takže ještě chvilinku vydržte. A já bych poprosil, aby dopředu přišla paní ředitelka Růženka Zapletalová. Pak Zdeničku poprosím, jako editorku této knížky. Takže grafik Roman Karel. Doplnit a možná, že k tomu přijde.
Knižku. Knižku. No. Lidi rádi vidí a rádi si ji přečtou. To by jí přál.